Hezký den. Dnes budeme mluvit o tématu intimity a i tématu frekvence milování a nebo přístupu mužů a žen k milování. Já vám přečtu otázku, ať je víc zřetelné, o co půjde. Již delší dobu sleduju vaše videa, která mi přijdou velmi inspirující a vaše názory na daná témata mi dávají úplně nový, svěží pohled na věc. Po domluvě s partnerem jsme se přihlásili na online kurz Retreat pro páry, který se koná v březnu. Bohužel se v našem vztahu vyskytl problém, který je dle mého názoru potřeba řešit hned a zároveň nevím, jestli bude v kurzu obsažen. Na vaše doporučení jsem si pořídila knížku Vědomé milování od Diany Richardson. I když jsem se v knížce kolikrát ztratila a některé věci jsem si nedokázala představit, pokusila jsem se některé nazbírané informace přenést do našeho intimního života. K mému překvapení i dle reakce mého partnera jsme zažili něco úžasného, dosud nepoznaného. Podařilo se nám i to, co se nepovedlo celou dobu vztahu. Oba jsme se konečně uvolnili a užívali si přítomnost, nehnali se za ničím. Bohužel, tady narážím na náš problém. K mému nepochopení mě od té doby odmítá. Tvrdí, že není ten typ na častý sex, nepotřebuje to často. Podle mě je u něj problém v hlavě. Já od té doby se chci s partnerem zblížit každou volnou chvíli, začal mě víc přitahovat, cítila jsem se šťastná. On mi akorát vyčítá, že mu to dávám moc najevo, tlačím na něj a tak podobně. Přitom jsem si myslela, že bude nadšený, kor když teprve teď to dokážu nazvat milováním. Je pravda, že s přítelem jsme spolu 4 roky a poslední rok je víc těžký. Slovo rozchod padlo už několikrát, ale milujeme se a chceme bojovat. Oba dva si neseme trauma, jak už z dětství, tak z pozdějších vztahů a naše jednání v hádkách to akorát potvrzuje. Právě proto jsme se přihlásili k vám na kurz. Vůbec nevím, zdali to tak funguje a jestli vůbec vás o to mohu poprosit, ale dala byste mi nějakou radu, pohled, proč mě teď přítel odmítá. Snažím se ho pochopit a netlačit na něj. Když už teď o mě projeví zájem, tak to vnímám tak, že se do toho nutí. Trápí mě to, protože jsme si nebyli nejblíže a já nevím, co se mu honí v hlavě a jak nám mám pomoci. Tak já moc děkuji za otázku, řeknu na to něco ze svého pohledu a současně, pokud se nám povede připojení, tak později přizvu i svého kolegu Richarda Vojíka, aby k tomu něco řekl i z mužského pohledu, když se jedná o prožívání muže. Co bych k tomu řekla nejprve, je to, že vědomé milování je poměrně intenzivní, hluboká zkušenost, a my se někdy můžeme té intenzity a hloubky třeba i zaleknout, pokud jsme to předtím neprožívali. K samotnému retreatu pro páry chci navíc říct, že on není jenom o vědomém milování. A ten postup té intimity, tak jak my ho popisujeme v kurzu, je v něčem v souladu s knížkou Vědomé milování, ale je tam mnohem víc prvků, které jsou v tom kurzu obsažené, které se týkají i porozumění tomu mužskému a ženskému myšlení a cítění. Týká se to každodenního života, komunikace, emocí, partnerské polarity. A tím pádem věřím, že vy na tom retreatu získáte takový mnohem pestřejší pohled, než co vám aktuálně dává knížka, která je zaměřená pouze na vědomé milování a dělá to hodně do hloubky. Říkám to i z toho pohledu, že už jsme se potkali s hodně dvojicema, které právě začaly tou knihou Vědomé milování a nedokázali ji tak využít. A až na tom semináři Retreat pro páry jim to tak jako docvaklo a zapadlo do souvislostí. Protože naše milování není jenom o těle a o sexu, ale je i o dalších aspektech toho našeho partnerského žití. A z mého pohledu je důležité, abychom si ty věci dávali do souvislostí. K tomu tématu, na které se stáčí otázka, bych řekla za sebe asi to, že tam padlo, že muž prožívá, že nechce sex tak často, že se na něj tlačí. A teď já se budu jenom dohadovat, jo, co to znamená, protože určitě na cokoliv tady odpovídám, tak se nedá říct paušálně, že by to platilo vždy a všude a pro všechny. Proto se snažím vždycky jenom tak nacítit na toho konkrétního člověka, ale dělám to na dálku. Takže tím chci říct, že pokud odpovídám na váš dotaz a vám to nerezonuje, věřte víc sobě, než tomu, co říkám já. Jo? Ale možná tam najdete nějaké rezonanční body. A tak když partner mluví o tlaku,
je to typicky mužská záležitost, kdy my jako ženy jsme mnohem víc vztahově orientované a mnohem víc se chceme propojovat a ta potřeba je v srovnání s mužskou potřebou nesrovnatelně vyšší. My, když se zamilujeme, když toho partnera máme rádi, když prožíváme něco krásného, tak naše potřeba být spolu, propojovat se spolu, trávit krásné chvíle spolu, je násobně většinou, jo? Je násobně silnější, než co se týká mužů. Protože my jako ženy jsme primárně orientované na vztahy, za předpokladu, že ten vztah je hezký a my v něm chceme být. A zatímco ta mužská povaha je nastavená na to být ve svobodě, a to může znamenat i takový krok od vztahu pryč, tak já bych tipovala, že i pro toho muže to může znamenat v oblasti sexuality taková potřeba nádech. Potřebuju si i odstoupit, protože my když vstupujeme do intenzity milování, tak to může být velmi hluboká, velmi intenzivní zkušenost a dokážu si velmi dobře představit, že čím více prohloubí ta sexualita, tím větší může být i potřeba muže si z toho zase poodstoupit. Jo? Je to takový, co se to děje, je to hustý, je to silný. Teď mě to tak nějak pohlcuje. Ta ženská energie je pohlcující doslova, jo? I co se týká vlastně té sexuality a toho přijetí do našeho těla. Ta mužská bytost v tom potom zase potřebuje udělat takový ten úkrok stranou a znovu se oddělit a znovu vstoupit do svojí vlastní energie. Ten muž nechce být pořád jenom v prolínání a propojování a bytí jeden s druhým. On dokáže do toho vstoupit a splývat. A to vědomé milování je hodně o tom propojování, splývání, sjednocování, bytí spolu naplno tady a teď. Ale spolu s tím se může i prohloubit nebo víc zvědomit ta potřeba oka a teď si z toho zase potřebuju poodejít a být sám. Tak, abych se nějak našel sám sebe, abych se ukotvil v sobě. A tak bych doporučovala v daném kontextu tomu muži zkrátka dát ten prostor pro ten nádech, pro to oka, tak já si teď podstoupím stranou, jsem sám, jsem jako bez vztahu na tu chvíli. A z toho ukotvení v sobě pak zase můžu vstoupit do toho vztahu naplno a najít si v tom určitý rytmus. A pro ženu v tu chvíli je důležité, aby si to nebrala osobně, když si ten partner jde poodstoupit, aby to neinterpretovala tak, jakože on mě nemiluje, jak je to možný, já chci být pořád s ním a on ne, teď je to tak nádherný, co prožíváme. Tak je důležité tam vlastně nepropadnout nějakému tomu dramatu, že on mě nechce, on o mě nestojí, já o něj stojím víc než a tak dále. A prostě jenom chápat, aha, on si potřebuje poodstoupit, on se potřebuje nadechnout, on se potřebuje ukotvit v sobě. A tak nějak vzít v potaz, že ta mužská potřeba nebo mužské fungování, mužské prožívání v tomhle ohledu funguje jinak, než jak to máme my ženy. A já bych tady v tu chvíli přizvala našeho vysílání i Richarda, tak jsem mu poslala teď pozvánku a čekám, jestli se mi tady objeví, jestli se s náma objeví vysílání. Už se připojuje, ano, ahoj Richarde. Ahoj, vítám, já jsem zácpě, ale to asi zvládnu. Já jsem zrovna vyslechl tu otázku, kterou jste teď mluvili, jsem slyšet dobře, jenom kejvně, když... Jste slyšet. Výborně. Ten princip je, že aby jsme jako muži měli chuť víc na ty partnerské věci, tak my musíme určitým způsobem správně mít polaritu, jo, vztahu. To znamená, že ten chlap by měl být jakoby víc maskulinní nebo youngovej, nebo jak by se to dalo jako nazvat, a ta žena by měla být víc femininní vlastně nebo jinová. No a když se nám to tam otáčí, což znamená, že třeba ta žena říká, já něco chci, ty mi to nedáváš, ještě si nepřidělal poličky, ještě si neudělal tohle, to, tamhle, to. Tak ona vlastně jakoby penetruje toho partnera a on může na to zareagovat dvouma způsobama. Muž, který je v té správné polaritě. Buď jako se nějak na to zasoustředí a ty věci jako udělá, protože pochopí, že je to jako třeba, nebo že se na tom dohodli, že to dává jako smysl. A nebo ho to může jako zavřít a vlastně on bude jakoby proti tomu. A teď to jsou jako dva způsoby, kdy ten muž proti tomu jde. A ten první je, že vlastně on se jako zavře a zjemní
a začne dělat všechno to, co ta žena říká, jo? Jako kdyby měl ještě nevyřešenou matku. A druhá strana je, že začne být agresivní a tvrdej a vlastně jako odmítne to. To jsou takový ty muži, kteří říkají, ne, já to dělat nebudu, já si budu dělat jenom to, co chci, svoboda prostě, jo, já ti nebudu říkat, kolik jako přijdu domů a tedy, jo, že musím být jako svobodný. A tady v tom případě já bych čekal, že ten muž se zjemnil, citlivil a zareagoval na to vlastně tím, co podpořilo ten vztah, to znamená, on jako se stal jinovější. Jenomže ono to má důsledek v těle. Ono to má důsledek v těle, že se mu vytváří méně testosteronu a vytváří se mu víc ty ženský hormony, které jsou výborný pro to, aby člověk jako, jak to říct, byl jemnej, citlivej, ale ne penetrující. A proto vlastně ta žena, jak to říct, je z toho vlastně jako smutná, protože ona musí vytvářet ty věci a on se vlastně chová trošičku jako žena a ona se chová trošku jako muž. A tím pádem my bychom museli najednou začít používat všechny ty techniky, které říkáš pro ženy, tak vlastně použít pro ně jako pro muže. To je úplně jako dneska zajímavý, jak často se prostě tyhle ty věci dějou. Tak to je asi za mě k té otázce. Super, to je skvělý. Děkuju, děkuju. Klidně se můžeš odpojit. A já moc děkuju. Tak já jsem právě dneska přizvala Richarda, mýho dlouholetého kolegu, se kterým pořádáme právě i retreaty pro páry, výcviky, celostní smyslové masáže, kortač a také přepisy nemvického otisku. A tak jsem ráda, že nám to vyšlo. A připojili jsme se já z Malorky a on někde mezi Prahou a Plzní. A že jste mohli to slyšet i z pohledu muže, jak muž to vnímá a muž prožívá. A podle mého názoru je nesmírně důležité vědět, že my zkrátka mnoho věcí, které prožíváme v tom partnerském životě, nemůžeme interpretovat podle sebe. Že tady prostě neplatí to podle sebe soudím tebe, že moje potřeby ženské, dotekové, komunikační mohou být i diametrálně odlišné od těch mužských. A svým způsobem je určitý zázrak, že se jako muži a ženy vůbec setkáváme a milujeme. A taky platí, že čím větší rozdíly jsou mezi náma, čím jsme odlišnější, tím více přitahujeme, tím větší potenciál vášně tam je, ale i tím větší bývá potenciál těch nedorozumění na každodenní úrovni. A když známe určité předpoklady, určité rysy, ve kterých se pak třeba rozpoznáme, tak nám to dává určitý nadhled, kdy s těmi situacemi, které nás například dříve mohly soužit, tak dokážeme zacházet s větším odstupem a s větším humorem. Richard mluvil o tom tématu, jak se jako žena můžu opět dostat do té ženské energie, do toho ženského plynutí a do toho ženského uvolnění. A to je obrovská otázka dnešní doby, protože my jako ženy jsme byli hodně vytrénované k tomu, abychom měli tak na branku, abychom byli výkonově orientované, abychom dosahovali dobrých výsledků a cílů, abychom fungovali nezávisle na tom, jak se cítíme v těle, nezávisle na fázi měsíčního cyklu, nezávisle na únavě a tak dále. A tím chci říct, že jsme si osvojili hodně jangových prvků, což není úplně výhodné do vztahu a není to ani úplně výhodné pro naše tělo, protože když toho yangu, toho maskulinního v sobě máme hodně, tak naše tělo začne být velmi vyčerpané, velmi unavené, oslabené a případně pak i nemocné. Proto je pro nás tak důležité, abychom žili ve větším uvolnění, abychom se každý den starali o to, že jsme jako ženy vyživené, spokojené a šťastné. A z toho místa určitého ukotvení a výživy sobě se pak starali o ty ostatní. A vím, že české ženy a slovenské ženy mají i takový ten kód, dalo by se říct, historicky předávaný napřed všichni ostatní, pak já napřed se musím postarat o rodinu, o domácnost, o děti a pak já. Ale tohle vede k vyčerpání a vede to i k utrpení, vede to k napětí, vede to k hádkám a tak dále. Proto je důležité, abychom jako my ženy chápali, aha, já chci být v uvolnění, já chci být v potěšení. Tak to je něco, co já s ženama hodně vyživuju v ženských skupinách, ať jsou online nebo offline.
A těm partnerským otázkám se věnujeme právě i společně s Richardem, například v retreatech pro páry. A pokud byste se do toho chtěli zapojit, tak máte v blízké době několik možností, ať už je to rezidenční kurz, anebo právě i online retreat pro páry, který vysíláme během víkendu přes Zoom v přímém přenosu. A vy k němu pak máte ještě 6 týdnů přístup, takže můžete i zpětně se podívat na to, co proběhlo, nebo si to zopakovat. A hodně si právě účastníci libují, že ty věci slyší nejenom z mého ženského pohledu, ale právě, že Richard to zase řekne tak jako pro ty chlapy, víc od podlahy, víc zemitě a že tomu konečně víc rozumí. Tak tam vnímám taky velký benefit. Doufám, že pro vás tohle video bylo užitečné. Budeme rádi, když ho budete i sdílet mezi své přátele, pokud myslíte, že by se o tom mělo dozvědět víc lidí. A přeju vám krásný zbytek dne a budu se těšit zase na viděnou. Thank you.